zakončili o úspěch našim vlajky. Tři z pěti se dostali do čtvrtfinále a nejdále se probil Jan Zachara Pérové vázy. Joachim Čarlajší v černém dresu byl mu velkým soupeřem na cestě k vítězství. Rychlý a tvrdý zápas. Zachara je vytrvalý i bojový. Lajšin se mu snaží brutí boj z místa. Zachara boxuje takticky, kryje se, ale hned útočí. Po druhém kole je stav podů nerozhodný. Rozhodne poslední, třetí kolo. Zachara ví, že nyní ze sebe musí vydat všechno, chce získat vítězství. Má klid v obraných akcích a z výborného kruku následuje hned protiútok. Kvitý postřeh, který zaručuje přesné zásady. Střelbitými úniky i umístěnými údery získává Zachara převahu. Rány Lajšinkovi vedou do vstupu nebo do rukavic. Výborně, čistý zásah. Jasné bodové vítězství. Zachara končí zápas v dobré tělesné kondici, jeho statečné srdce zvítězí. A stejně skončil i finálový zápas s Italem Caprari. Jan Zachara, stojný zámečník a vzorný voják československé armády, dosáhl nejvyšších poct olympijského vítězství.